Mě asi udělali všechny dárky radost, já si nespomínám na nějaký, který by byl úplně asi nejvíc. To je takový těžký, asi jak jsem byl malej, tak určitě hračky, asi možná bylo asi první asi kolo, tohle, ale měl jsem radost, minulý rok jsem dostal elektrickou koloběžku vlastně, co jezdíme s klukama na tom, tak na tohle jsem vůbec nečekal a byla pod stromečkem, takže možná i trošku z toho. Z jakého darčeku? No tak to už si nějak nespomínám, ale asi keď jsem byl nějaký malý, tak určitě jsme se radovali s bratem, keď jsme dostali nějakou futbalovou loptu alebo nějaké Lego, dajme tomu. Tak to si asi nespomenu, určitě to bylo něco v dětství, nějaká hračka. Možná vybavím si, že jsem měl hrozně rád takovou Fadromu, s kterou jsem si hrál jako malej.